V tomto videu vám ukážu, kde je nejlepší krypto nakupovat v České republice. A uvidíte, tento tutoriál je speciálně přizpůsobený pro Českou republiku, protože bude fungovat bez ohledu na platební metodu, kterou používáte, a bez ohledu na bankovní účet, který v České republice máte. Tak to je pro vás opravdu ideální. Neváhejte dát like videu a odběr. Jdeme na to. Abychom tedy mohli nakupovat naše kryptoměny a zejména bitcoiny, navrhuji projít nejlepší kryptoaplikaci, kterou znám, otestoval jsem jich desítky a upřímně řečeno nejlepší ze všech, alespoň v Evropě. Jmenuje se Swissborg. Je to mobilní aplikace, kterou si stáhnete do mobilu, která se velmi snadno ovládá, opravdu velmi intuitivní, nemůžete udělat chybu, která nabízí nejlepší ceny a zejména nejlepší kurz pro vaše kryptoměny. A který má také velmi vysokou úroveň zabezpečení. Odkaz na stažení aplikace Swissborg najdete přímo pod videem na YouTube, buď v popisu nebo v prvním připnutém komentáři. Stačí kliknout na odkaz, budete automaticky přesměrováni buď na Apple Store nebo Google Play Store, kde si aplikaci stáhnete. Stačí kliknout na stažení aplikace takto. Registrace trvá pouhých 5 minut, je opravdu rychlá. A co víc, procházením tohoto odkazu vám umožní odemknout bonusovou loterii v aplikaci, která vám umožní vyhrát až 100 eur v krypto pro vás. Jakmile si tedy aplikaci stáhnete, stačí ji takto otevřít, zaregistrovat se do aplikace. Jak jsem vám řekl, trvá to několik minut, po dokončení se dostanete na domovskou stránku Swissborg, totiž Swissborg je opravdu moje oblíbená kryptoaplikace. Pouze s ní provádím všechny své investice a nakupuji všechny své kryptoměny. Proto vám to mohu na 100% doporučit, můžete tam mít opravdu se zavřenýma očima. Prvním krokem tedy bude zafinancování našeho účtu Swissborg, abychom mohli nakupovat naše kryptoměny a zejména bitcoiny. Klikneme tedy na plus vpravo nahoře. Můžete provést bankovní vklad přímo. Je to zdarma, obvykle to trvá 1-3 pracovní dny. Nebo pokud chcete okamžitě vložit peníze na Swissborg, můžete to udělat prostřednictvím své kreditní karty, debetní karty, nebo Apple Pay, nebo Google Pay. Stačí na něj kliknout. Je to opravdu velmi jednoduché. Označit částku, kterou si přejete vložit ji jako další a pak už stačí jen potvrdit transakci a vaše prostředky budou okamžitě připsány na Swissborg. Takže jakmile to bude hotovo, budeme mít peníze na nákup našich kryptoměn a našich bitcoinů. Takže klikneme takto vpravo dole na možnost Invest, klikneme na Koupit kryptoměny, poté budeme mít všechny kryptoměny dostupné na Swissborg, které nám budou nabídnuty. Jdeme například takto nakupovat bitcoiny, klikneme na to, poté opět klikneme dole na Koupit v zelené barvě. Označujeme měnu, za kterou chceme naše bitcoiny nakoupit. Uvádíme částku, kterou chceme použít k nákupu našich bitcoinů. Klikneme takto na další. Pak tu máme velmi transparentní shrnutí transakce, totiž že Swissborg je platforma, která nabízí nejlepší ceny kryptoměn v Evropě a která zaručuje nejlepší směnný kurz. Ve skutečnosti bude skenovat cenu bitcoinu na různých platformách a nakoupí je tam, kde je na těchto platformách nejlepší cena. Abychom nám pak zaručili, že máme nejvíce kryptoměn a bitcoinů pro každou transakci, kterou na Swissborg provedeme. Pak už jen stačí kliknout na potvrzení. Transakce je obvykle dokončena během několika sekund. Tak tady to máte, takto jsme koupili náš první bitcoin. Takže vidíte, bylo to opravdu velmi jednoduché a rychlé. Jakmile to uděláte, uvidíte množství bitcoinů, které držíte ve své peněžence Swissborg. Pokud chcete pod ní prodat své kryptoměny nebo bitcoiny, musíte jednoduše provést opačnou operaci. Kliknete tedy dole na výměnu zeleně. Označíte měnu, ve které chcete získat své peníze. Takže to udělá opačnou operaci. Náš bitcoin se tedy přeměnil na eura. A pak je můžete jednoduše odstranit pomocí možnosti odebrat vpravo dole. Můžete tedy uvést svůj bankovní účet, vybrat zemi, ve které se váš bankovní účet nachází a poté transakci potvrdit. Obecně platí, že získání těchto prostředků na váš bankovní účet trvá 1 až 3 pracovní dny. Ale většinou je to spíš 1 pracovní den, je to docela rychlé. Tak tady to máte, víte všechno. Byl to Gami. Čau.